Dobrý den, jmenuji se Radek Semela a vítám vás v Eire. Po spuštění stránky eira.com ve vašem prohlížeči se objeví toto přihlašovací okno. Klikněte dole na Zaregistrovat se a vyplňte registrační formulář. Do pole Kód pozvánky vyplňte přístupový kód na 30 dní zdarma, který jste obdrželi v e-mailu, a dokončete registraci. Teď se přepněte do vaší e-mailové schránky, kam by vám měl přijít potvrzovací e-mail. Otevřete jej a potvrďte aktivaci účtu. Tím je registrace dokončena. Teď se můžete zkusit přihlásit. Vyplňte login a heslo a stiskněte Enter. Aplikace se nám spouští. Teď ještě zkontrolujte své jméno a příjmení a doplňte zkratku. Já si doplním RSE. Tato zkratka se pak objeví v archivních číslech dokumentů, které vytvoříte. Teď provedeme základní nastavení. Eira je široce konfigurovatelná a aby bylo nastavení jednodušší, vytvořili jsme několik šablon, ze kterých si nyní můžete vybrat. Proklikněte si jednotlivé šablony a podívejte se, co která nabízí. Šablony se liší v tom, co všechno umožňují evidovat, jestli chcete mít složitou organizační strukturu nebo jenom jeden tým, jestli všichni členové týmu mají mít stejná práva nebo se mají nějak lišit, a jak má vypadat uživatelské rozhraní. Pokud vám žádná šablona přesně nevyhovuje, nevadí. Zvolte tu, která je nejbližší vašim požadavkům. Budete si ji moci sami upravit, nebo vám úpravu zdarma provedeme my. Proveďte tedy instalaci šablony, zadejte název vaší firmy nebo týmu a přidejte lidi na jednotlivé pracovní pozice. Na jejich e-maily odejdou pozvánky, které stačí přijmout a hned můžou začít fungovat. Není nutné teď přidávat všechny lidi, tento krok se dá dokončit později. Tak, a instalace šablony je dokončena. Při instalaci šablony jsem si svůj tým nazval Sitewell. Ten se mi teď objevil v nabídce týmu, tak se do něj přepnu. A teď už je Eira připravena k použití. V dalším videu, které vám pošlu, si ukážeme, jak si Eiru přizpůsobit a jak používat. Ale teď se ještě vraťme k nastavení účtu. Přepneme se zpět do týmu Start a otevřeme si záložku nastavení. Zde najdeme sekci Členové. Tady si všimněte, že mě systém automaticky přiřadil na všechny pozice na instalované šablony. Takže si některé zruším a nechám si jen tu, která mě zajímá. Tady také můžu zvát další členy nebo jim rušit členství. Dále se přepněme do sekce Týmy
Tady si svůj tým nastavte jako hlavní, aby se vám automaticky spouštěl po přihlášení. V sekci Uživatel si můžete v případě potřeby změnit své přihlašovací údaje a zadat fakturační údaje. To je zatím všechno a těším se na vás v dalším videu, kde si ukážeme, jak si Eiru přizpůsobit na míru.